Němcová Libuše. Připraví se Studničková Kateřina a Čápová Petra. Bardová Dagmar. Vyrovnaný souboj probíhá, i na lávce. Je to o krok, nebudu říkat o prsa, ale je to o krok. Výborně, děvčata, k rozdělovači se sunete úplně stejně a zabírají úplně stejně do cíle, přátelé. To je vyrovnaný souboj. Krásný praporky žlutý máme nahoře? Máme, časy jsou platné. Takže příprava může probíhat. Je odstartováno SDH Vracovice, prvá trať, SDH Vstivoř, druhá trať. Pojď, šapej! Žení o prsání, o krok, je to trošku rozdílné, ale děvčata se snaží. To je škoda. Už máme praporek, jeden žlutej nahoře, druhý čas. Mákovou Renatu a s SDH Cibor Srbovou Veroniku. Je odstartováno, obě děvčata vyrazily na stage bariéry. Výborně. I lávka byla zvládnutá dobře a blížejí se děvčata k rozdělovači. Spojení krásný, i toto je vyrovnaný souboj, velice vyrovnaný souboj. Žluté praporky jsou nahoře, oba. Je odstartováno, ano. Já bych poprosil... Děvčata, pod tím stánkem, přineste mi další pořadí družstev ženy. Je odstartováno a to je poslední závodnice, běh na 100 metrů s překážkami ženy. Takže poslední děvče, poslední hasičku vidíme na 100 metrů, běh s překážky z SDH Vracovice, Pokornou Kateřinu a připraví se prosím vás muži mladší, běh na 100 metrů s překážkama. Mladší? Kterou má na starost teda bratr Martin Kohout, takže družstva, které mají zájem, aby měli pořadovou přípravu za sebou, mohou postupně nastupovat v druhé části hřiště na pořadovou přípravu. Šapej! Kristýna běží 100 metrů běh překážek. Teď už je to opravdu poslední závodnice na 100 metrů s překážkama a připraví se. Ano, je cíli, žlutý praporek platí. Připraví se běh na 100 metrů.